Lidi, počkejte na mě. No co? Všichni jsou pryč? Jo, jsme sami. Boňo, ty jsi tak zajímavá a nádherná. Fakt si to myslíš? No jasně, že si to myslím. Ty mi snad nevěříš? No jasně, že ne. Jenom prostě všichni na kampusu si myslí, že jsem zlá. Jenom tě moc dobře nestihli poznat. Jseš strašně milá. Máš tak hezký brýle. A tak hezký oči. A taky máš nádherný oči. Kdyby nás náhodou někdo viděl. Jo, neboj, nikdo tady není. Jenom my. Jo, nikdo tu není. Šš, Stef, uslyšej nás. Dobře, dobře. Benci, a už jsi měl holku přede mnou? Jo, ale já a ona jsme to nemysleli vážně. Navíc byla brunetka a já jsem spíš na blondýny. Jsi tak roztomilej. Myslím, že nedokážu odolat tomu, abych tě políbila. Nemluvte, už se líbejte. Asi prasknu zrušením. Páni, to je ale líbání. Kruci, to bylo těsně. Jseš k ničemu, Dylana. Dívej, jak se to dělá. Měl jsi jenom štěstí, to je všechno. Myslím, že jste oba dobrý. Luzři, zapomněli jste, kde jste? Mandy, jsme na kampuse, kdyby něco. A kruci, je zase tady. Vždycky, když je kolem nás, tak mám strach. Luzři, vy jste se zbláznili. Proč to děláte bordel? Goofy, na co koukáš? Jako kdybys viděl ducha. Mandy, nic se z toho nedělej. Říkám ti, že to uklidíme. Nebuď nervózní. Nervové buňky se neobnovují, pokud vůbec. Sklapni, bable. Neštvěte mě. Hned po sobě uklidíte. Lidi, radši to jdem po sobě uklidit. Jinak půjde za Chuckem a všechno mu řekne. My nic uklízet nebudem. Já se nebojím ani Chucka, ani Mandy. Jen ať si jde a řekne mu to. No dobře. Tak co, uklidíte po sobě nebo ne? Bavili jsme se o tom a rozhodli jsme se, že nic uklízet nebudeme. Taky jsme se rozhodli, že se tě nebojíme. No dobře, vy idioti. Řekli jste si o to. Mandy je práskáč. Jo, to je. Jo, měli bychom jít znova. Vypadá to, že jsme přišli nevhod. Ben, jsme na štěstí. Lolo, kdy se budeme líbat my? Na to zapomeň, nezasloužíš si to. Chris, zasloužím si pusu. Jenom na tvář. Ne, Lalíčko, to není cool. Jsi idiot. Jsou tak zaneprázdnění líbáním, že si nás ani nevšimli. Ahoj lidi. A jak dlouho už to jste? Jak dlouho? Dost dlouho. Jo, viděli jsme vás se líbat. Pochopili jste to špatně, nelíbali jsme se, to se vám jenom zdálo. Aha, jo, myslíte si, že jsme slepí? Nestejte se, všichni jsme tady kamarádi a nikomu to neřekneme. Necítíme se trapně. Chris, Lolo, jdeme na trénink. Na co tak koukáte? Co pak jste viděli poprvé někoho se líbat? Jo, poprvé. Vy vždycky musíte přijít v ten nejhorší čas, že? Všechno jste pokazili, pojďte jdem. Neboj, Boňo, nikdo se nedozví o vaší puse. Bonko, když ti dám dvě žvíkačky, dáš mi pusu? Bable, seš blbej? Fakt ne. Bable, seš blbej? Mně se chce líbat ze žvíkačky. Dívej, Čaku, luzři si myslej, že jsou v prasečím chlívku. Dobře, takže vy tady budete dělat bordel. Co vy, luzři, chcete problémy? Jaku, my se tě nebojíme. Říkáš si strážník Chuck. Ale v práci jsi spíš chlap. Pamatuj, že kampus není houpací síť. Radši nám zajdi pro kafe do McDonald's. Kolo. Zvedni to. Promiň, brácho.
Dobře, už vás mám plný zuby. Pro dnešek jste zatčeni. Čaku, to byla jenom sranda. Čaku, jenom jsme tě chtěli rozesmát. Čaku, zamkni je někde na záchodě. Nechci je ani slyšet. Tak jo, holky, dneska budeme trénovat pravé podání. Připraveny? A raz, a dva, a tři. Bonio, co si myslíš o týpu se s Bencem? Líbali jste se tak moc, že jste nás ani neviděli. Tak holky, nenechávejte se rozptýlit. No tak Bonio, jsme kámošky, můžeš nám říct cokoliv. Jo, nemusíš před náma nic skrývat. Každopádně holky, víte co, myslím, že se mi začíná líbit. Moc si nehraj na nedostupnou Bonio, jinak se do něj zamiluješ a už nebudeš trénovat. Jo, za chvíli máme soutěž, šampionát juniorů. Nebojte holky, nebudu si s ním hrát, trénink je na prvním místě. Budeme ti věřit. Holky, je tak hustej. A tak, roztomilej. Myslím, že ztrácíme naši kapitánku. V pohodě, tak budu já kapitánka. Co? Já budu. Hej, sni dál. Vlastně jsem všechno slyšela. Jdeme pokračovat v tréninku. A raz. A dva. Výborně. A tři. A čtyři. Jaku, porušuješ moje práva. Halku, brácho, pomoz mi. Jo, brácho, pomoz nám, nenechali nás to. Sklápněte, oba dva. Zasloužíte si to, lůzři, vždycky děláte problémy. Jo, Čaku, zavři je na hodně dlouhou dobu, dělají moc velký hluk. Jo, tak to si zapamatuju, zažaluju tě za to. Budeš si to muset vyřídit s mým právníkem. Máte právo nevypovídat. Halko, co máme teď za hodinu? Já nevím. Malá Angie, nemáš strach, že Laura už se s tebou nebude chtít kamarádit? Ne, vůbec. Ne, já ti nevěřím, Angie. Já vím, že ti chybí. Není moje nejka, zradila mě. Ale já s ní budu kamarád a my se jednou vezmeme. Proč už se ti nelíbím? Chtěl jsi se mnou chodit? No víš, sama si řekla, že nemáš ráda tupý sportovce. To jsem jenom tak říkala. Teď se mi zase líbíš. Angie, ale já nejsem hloupej. Vím, na co narážíš, ale já s Laurou. Nechceš se rozejít s Laurou a místo toho chodit se mnou? Ne, Angie. To nemůžu udělat. Až se rozejdu s Laurou, tak potom s tebou můžu jít ven. Dobře, tak počkám, až se pohádáte. Doufám, že to bude fakt brzy. Kruci, nikdo se mnou nechtěl chodit. A teďka to chce každá holka. Jsem ten nejhustější kluk na kampusu. Opa, nikdo cizí na kampus nemůže. Já nejsem cizinka, přišla jsem z Koreje, abych tady studovala a stala se studentkou kampusu. Max mi o tobě nic neřekl, takže je mi líto, ale dovnitř se nedostaneš. Promiň? Co znamená promiň? Promiň? To je jako promiň nebo promiň. Každopádně dovnitř se nedostaneš. Promiň. Promiň. Musím jít na hodinu, nemůžu přijít pozdě, je to první den. Neprojdeš. Řekl jsem, že nemůžeš projít, to je ono. Čaku, co se to tu děje? Kdo to je? Jo, cizí člověk se chtěl dostat do areálu a já ho nepustím dovnitř. Učiteli Maxi, jsem z Koreje a přišla jsem studovat. Čaku, zbláznil ses? To je naše nová výměna studentka z Koreji. Cože? Ježiš, Čaku, hned jí pusť. Pojď jin, projdi. Dobrý. Je to výměna studentka, já chci taky jít do Koreje a výměný pobyt. Nudle, kimči. Ahoj, jmenuji se Jin, budeme kamarádky. Ahoj, jsem Milana, klidně.
Lidi, dejte nám like a odběr na náš kanál. Zapněte si zvonečky a čekajte na nové epizody. Zatím...